všem? Tak po jednom. Už to zase. Rozsvíťte někdo nejdřív. Ty vole, na to jsem tu helmu. Tak pozor, Peťko, počkej, pozor, prostor. Tak, no Roberto, můžeš. Ten se naběhl. Že jo? Ale umíš. Na co jsi nás připravoval v hospodě, si nesklamal. Čum, já zkusím salto, kam? Tam? Sem. Ne, tam je nějaký hrbulek. Tak si do něj kopni, to je nahrnutý snížek. Ne, tam. Tak tam. Hlavně nesmím to udělat dřív. Peťko, teď ty kotoul. Kotoul jenom. To je Ty dobrý, jo, to je srap. Roberte, tak prosím ten kotoul. Jo. Ještě jednou otecno. Ten byl fakt špatný, hele, to segra je lepší. Jo? Já zkusím pomalu. Verčo, pojď sem, prosím, tam mám stín. A bude tě z toho bolet hlava. No, dělá to jak segra, úplně stejně, rozsvíť. Počkej, To Roberte. si musíš totiž... To si musíš To nebyl nabobet. kotoul. To nebyl kotoul, to děláš přes hlavu. Musí ti jít zadek nad kolem, takhle. Však. Viděl jsi to názorně. Pomalu. Tak. Rychle, ať to nezhasne. No, tak moment, to bys měl blbý. To neuděláš. Hele, Ty neumíš kotoul. To jsi byl, ne? To nebyl žádný kotoul. Prosím tě, pojď to podržet, já ti to ukážu. Jo. Tak jo. Ty vole, to víš, že tady je nějaká zítka ještě. Tady. Jo. Tam je zítka, tam jsou šutry. A já ukazuje kotoul. Rozsvíť. Já mám rukavičky. Dobrý. Tak bez rukavičů. Okay. Jo. Ty vole, kotoul. Ty jo, i ze zdvihnutím No. skoro. Tak A jo. ty pochopil z princip. Jo. Jsi na hlavu prostě. Pochopil jsem princip. Je to tvrdý teda na hlavu. Není, když to dáš rychle, akorát se nezvednu, víš co, stáří. Ale jako to salto do toho je lepší. To je lepší. To si pak dá Robert taky. Ty vole, to nemá cenu. Ale ty si běž podat ruku s mojí segrou. Ta aspoň zdvihla ten zadek, ty. Jo? Tak ještě jednou, Roberte, přes hlavu. Musíš takhle. Hele, No. takhle. Ano. A teď takhle. Tak to udělej, Verčo. Já vím, proč mě bolí hlava, tam mám rolničky. No, tak Ty když to rolničky. uděláš rychle. Jsou měkčí. A byla tma zrovna, Verčo. Nebylo to vidět. Já už to nedělám znova, mě fakt to... Nevadí, tak Robert to zvládne už teď. Ty korálky, ale ono to je tvrdý. Hele, tady znovu A hlavu neklekej si. Neklekej si. Seď na bobku. Sedni si na bobek. Tak. A dej hlavu mezi nohy. Co děláš? No. Ty jo, jen jsi nějaký Bin Laden, ne. Tady modlí. Hele. Musíš takhle dát na bobek. Takhle ruce. Hlavu mezi nohy a rovnou se překul. A musíš zůstat takhle v tím vajíčku. Kolena k sobě. Tak. A teď se celý překul. Robert, nebyl to koko. To je jaký náročný, ty vole. Já jsem ti to říkala, no. Blbej kotoul.